Čus lidi, já vás vítám u mého třetího videa. Dneska to bude takový challenge tady s Láďou, který se nechce odhalit, takže je takový nejfake. Teď ten challenge jste možná u mnoha youtuberů neviděli. Týká se to hlavně kol. Dáme si závod kolem celé vesnice. Ten, který prohraje, tak si musí dát třeba citron, jabko, hrušku dohromady, nebo možná jahodu. Podle mě to je docela nepříjemný. Ještě k tomu přidáme, nevím co, ještě k tomu dáme nějakou tajnou přísadu. Třeba citronku nebo magii, což bude teda hnus. No. A my se do toho vrhneme, tak Láďo. Jdeme na to. Nemám plán. Tak jo, my jedeme, cestou to pochopíte. Teď! Já si můžu rozjet. Já nechci být prohrát. Já nechci prohrát. Já nebudu jíst magii. Magii se pije. Ale já nechci citron s magiem. Ne, ty vole. Já se pohleju. Takže možná viděli. Tady je náš cíl. U těch aut. A já jsem vítěz. Štěstí. Tak jo. My jsem přešel. Nevím, jestli jste to viděli, já moc jsem vysekal. Tak, my se přesuneme a uděláme Láďovi tu jeho pochoutku.